我哋奶奶奶，一娜，是 private。Připravit body, samozřejmě, pozor. Výborně. Připravit. Kámo, zaber. Zaber Jerlimo. Oběma rukama. Dobrý. Připravit. Pozor. To bylo dobrý, ale bylo to na tričko, ne na tepláky. Pojď ještě třikrát. Pozor. Tak teď nevím. Já bych řekl, že to bylo jednou. Tak jedem, připravte se další. Tak co? Ty je, zkus to zepředu, jo, těma dvěma. A poslední, dva kámoši proti sobě.